Dobrý večer všem přeji při dalším sledování našeho pořadu Heroes and Generals CZSK Live. A dneska tu máme for fun gameplay. Sehnali jsme dokonce dalších 5 borců, kteří s námi si zahrajou tuto naši oblíbenou hru a ukážeme vám, jak se tahle hra krásně hraje, když máte dalších 5 bratrů v jedné četě. Takže rád bych tady představil jednotlivé borce. Tak se představte, borci. Bezvadný, tak to jsme všichni pohromadě. Koukám, že ten náhled toho TeamSpeaku nám tady trochu se nepovedl, ale nicméně už připínáme přímo do hry. A jak vidíte, dokázali jsme dokonce 3 streamy najednou. Jsme čím dál lepší. Takže dneska bude streamovat Slexhoot, Brambůrka a Nighty Core. Takže se na to můžeme pustit. Tak na mý obrazovce, kterou najdete vpravo dole, uvidíte, jak se to hrát nemá. Na obrazovce, kde budeme sledovat Brambůrku, to je vlevo nahoře, to uvidíte, jak se to hrát má. A na obrazovce vlevo dole uvidíte všechno ostatní. Takže už se nám načítá hra. Co pak nám to náš velitel čety vybral? Máme bojiště, město a budeme se bránit německému útoku. Takže jsem zvědavý, jaký z nás budou obránci. Já budu bojovat všemi silami a vidím, že tady budou dokonce těžcí obrněnci, takže těžký tanky. Tak to asi bude dost těžký teda, když to budou těžcí obrněnci. Já je nemám! A to je základ. Nový gatě, protože nejlepší je být v suchu a klid. Tak, je to plný napětí, protože myslím si, že bude opravdu dneska velice zábavný večer. Tak, mě to furt načítá, nevím, jestli už tam kolegové jsou ve hře. Bramboro, ty tam máš furt kousek nějakého vojáka, aby se to mohl trošku smáznout. Nějaká ta tvoje fotomontáž tam. Já už mám tabulku, u mě je vidět. Nighty Core to nemá. A u Brambůrky vidím černou obrazovku, tak teď nevím. OK. Jo, super, Brambůrka už je taky ve hře. Co Nighty Core, jak to vypadá s tebou? U tebe vidíme furt jenom základní tabulku nebo vojáka, kde si vybíráš zbraně. My už jsme ve hře teda. Já ještě zkontroluji tady Nighty Core, aby jsme divákům dali ten správný zážitek ucelený. Ty už jsi Nighty Core ve hře, nebo? Aha, ale my to nevidíme, ale. A už to asi načítá? Takže já ještě počkám, čeknu tady Nighty Core, jestli naběhne. Super, už taky ve hře. Bezvadný, takže jdem do toho, takže vidím, že jdeme k A4. Já jsem se trošku opozdil, pánové, ale už tam běžím. Já běžím, já jsem trošku vyflustlý voják, trochu při těle, takže trochu běhu mi opravdu neuškodí. Aha, tady je přetížený auto.
Tak já jdu taky, no. Ty kráso. Tohle je na fotku normálně. My si měli vyfotit na památku. A do vody s náma. Já tak ne. Kdo to řídí takhle? To je půlka vojáků je na jednom autě, jo. Ty kráso. A tohle zažijete jenom, když máte bandu v četě, protože to opravdu nevídané, neslíchané. Co je? Kam jdete? Jsou vyměklí. A už jsem mrtvej, no. Tak to nebylo fajn zrovna. Tak jsme si zajezdili. Hele, je tady motorka pro změnu. Jedu s mojí mamkou, teda s tvojí mamkou. Jsou tady! Germáni! A se zase mrtvej. A ještě Slovák mě zabil ke všemu. No to teda... To se dělá. Tyjo, a proč jste šli do takový těžký mise? Já myslím, že máme něco lehčího na začátek. A já jsem tu furt mrtvej. Teď vypadám jak největší lama. Popravíme to všechno. To byl můj, proč mi jste mi ho zabili, já jsem mohl mít svoje denky, jo. Ale je to ale masakr, je to masakr. Je to řežba, někdo mi střílí dozad, nějaký hajzl. Už jsem mrtvej zase. Správně. Správně jsi to zdrobnili. Jako mě tady na respawně zabíjí z auta, jo, trapáček. To jako, za to by normálně měli dávat ban. No ty už ho někdo zabil. Tak já jdu tady s borcem, Nightcrawlerem a Brambůrkou. Brambůrka krade motorku, tak já ho budu chránit. Hele, auto, no jo. Už jí máš tu motorku, nebo? Můžeme 3, jo, na motorce. No jo, a já sedím tady vzadu. Ty kráso. To jsem ještě neviděl, tohle. A ještě jeden by mohl sedět v tom kufru. Kufříku. Už to tam proskočil, tyjo. Tak fajn, no. Ale už jsem aspoň někoho zabil. Jo, A3 jdem dobít, jdem, všichni. Bramboro, počkej na nás, ne? Jedem. Granát. Já to tady pošolíchám. Zmetci. Ty jo, zase mrtvej, to co to je? Tu si dal válku, nebo co jsi to tam naladil? Ty kras, to se nedá. To asi je tím svátkem, nebo já nevím, proč jsou tak vyskylovaní všichni. Zase hned na respu tady nějaký debil.
To já jsem normálně na 2 zásobníky nedám jednoho frajera. Je za tím stromem. A už mě zabil granátem. Ježíš, to jsou trapný. Tak já jsem trapnější, protože jsem dokázal zabít na 2 zásobníky. Jede tam na to A3 jede nějaký to auto nebo něco takového. Tak jedem. A3 nám berou. Jedem na 3, mistře. Byli tam 2, jeden ještě přežil. V prvním patře je tam. Se sniperem. Jednoho se mi podařilo zabít, druhýho už ne. Mamko, jedem, šup. Na A3 jedem. Tak A4, no, tak jo, no. To se nás zastavil pěkně teda, zrovna u něj. Tyve, teď mi to zalagovalo. To se nedalo, jsem tam místo abych vlez do baráku, tak jsem vlez, jo, úplně mimo. Nesnáším tyhle ty zabijáky na respu, tyve. Fakt blbci. Nemůžu na tebe, musíš mimo. Ještě nemůžu. Ještě kousek. Mě zabijou zatím. No, jedem. Tak už jsem mrtvej, no. Fakt trapáci, tyjo. To je umění, jako počkat, až se někdo narodí a hned to začít po něm střílet. Tak si k vám doběhnu. Jsme nějak roztříštění, kde jsme všichni? No. Tyjo, Brambůrka se je první, jo, ty, jak ten kluk to dělá. To, tam jsou u kostela. Hele, já jsem jednoho zabil dokonce, tyjo, to byla halus, tyjo. To bylo něco. Tak budeme se teď snažit držet v četě. Au. Akorát zdravíčko by to chtělo. No, to bych taky chtěl docela. Škoda. Protileteckým je mrtvej. Ty, jak to sem běží, ne, tyjo. Já bych prosil lékárničku. Zabil mě. Šel z kostela k tomu. Z kostela šel na A4. Zkusím zase najít svou jednotku.
Tak, jak říkám, je to opravdu dobrý nápad nechat ten stream několika obrazovek, protože u mě se vůbec nic neděje. Vždycky naběhnu, jsem mrtvej, takže u Brambory to bude jiná podívaná, nebo u Nightcora, že jo. Proto si myslím, že tato myšlenka je spásná pro naše diváky. Tyjo, do pytle, to se jí prdel na takovou dálku. Já radši jdu tady odsaď, protože tam se narodím, tam je nezabije někdo. Nějaký sniper z dálky. Jsem trošku takový ztracený voják v poli tady. Potom by mě zajímalo, tam jsem mluvil s jedním borcem, že oni to hrajou jakoby vyloženě, že si říkají, kde kdo jako je, jo, přímo ten postup, prostě to prožívají. Takže jsem taky možno něco taky jako prožívat třeba. Ale já to prožívám dost a je mi to předplatný. Třeba přes to pole nepřeběhnu, tam jsem zkoušel přeběhnout na A3, zabije mě sniper. No, tak jsem teď tady jak... Jo, jde tam. A to viděl úplně někam jinam to auto. No já jsem ho taky vystrašil, no. Mě se hrozně bál. To nemůžeš? Zkus to. Ty. Stůj, ne! Franto, ty vole. Zastav. Proč jsi nezastavil? A jak to budeš vědět? Ty jsi to někdy zkoušel, tam může sedět dva zadu, já tam ještě místo. Já mám úzkou prdel. Ty co ten tank tady? To jsem dobře přivez tady normálně k tanku. A už jsem mrtvý, ale dva jsem vzal sebou. Což mě hned vsadilo doma je na krásný 4. místo. A to teda čumím. V takové společnosti borců si toho velice vážím. Koho? Jsem tě neslyšel. Borců, no, to... Jak jinak. Tak teď Blade. Jdu za tebou. Hele, auto! Zabij ho! Tak jsem ho zabil za tebe. Asset specialista na Thompson. Kdo by to byl čekal? Ukradej mi to, ne? Já tě budu krejt. To je naše motorka, to nic, to je Franta. Takový zlodějci. Jedem. Aha, tudy to nepůjde, ale. To je moc úzký, to neprojdeš. Ty jo, dobrý. Ale odřel si lák, ty jo, víš o tom. Tak, A3, to nás zabijou, ty jo, tam bych nejezdil, no tak zkus. Jo. No, teď jsou taky zakempený, protože zabijí nás na respu. No, to říkám. Už to po mně někdo praží. Vidíš ho, odkud to je? Ty jsi živej? Někdo to tady šaluje, ale nevidím ho.
A už ho vidím. Jeden je mrtvej tady. Nightcore má hoříšek. Ty jsi tam zabil, ne všechno? Kore. Granát! Asi ne, ty. Ty jo, lopaťák! Fuj. Ty jo, a lékárnu by to chtělo. Aha, tak já jim ukradnu auto a odjedu si pro lékárnu. Do města. Na nákupy. Jedu. Jedu do města, jo, Kore? Potřebuji lékárnu někde najít. Je tady někde lékárna? Já chci lékárnu, chlapci. Máte ji někdo? Někdo na kole třeba? Ty jo, to je v pytli. Já tu lékárnu nenajdu snad. Ale někdo tady musí být, ne? Co v tom autě? Bez lékárny. Je tady někde, tady je pancer. Jejej. Než jsem si vystřelil Panzerfaustem, tak už jsem byl mrtvý. Je tam motorkou, jo, u A4. No, zabil mě. Jako vždycky. Kde? Aha. Jo, no to ti nepotřebuju už, ale hledal jsem ji. Tak Blady, s kam půjdem? Jako dostat se přes to pole na tu A3, to je vražedný, jako. Kolo. A, no jo, a to je pomalý, ne? To nás sniper dostane. Počkej, tak já se podívám, jestli... No pešky to úplně o tom. Tak nic, tam nic, žádný auto není. Myslíš, že dáme kolo? Jedině přes les, no, to vzít. To by možná šlo. Tak jen takhle, no, rovně jeď a... Ať nás nevidí. Auto tady jede. Naše. Tak, výsadek na... Hele, běží tam voják. Proběhnul tam do baráku, je v patře prvním. Ty jo, ten to mi pokropil a on to přežil. A už ho nevidím.
Já ho nevidím, debila, ty je tam někde schovaný v lesíku. Už je mrtvej. Ty vole, to není všechno, jako nebo co? Jo, on byl z druhé strany, no, tak fajn. Špatně jsem vyčet situaci teď. No jinak to vypadá, že to vyhrajeme, ne, tuhle mapu. Máme to docela pod kontrolou. Ten zbytek jednotky nic neviděl, až se zkontroluji, jestli nám to vůbec nahrává. Jo. Nightigor leze nějakým lesem, asi ne. A ty jezdíš teď jeepem, jo, Bramboro? Tak to souhlasí, OK. Kontrola obrazu provedena. Koukám, že budete o A3 furt. Hele, lékárna přijela. Tady se bojuje o 100 péro. Že nejsou slyšet. Aha. Já jsem si vás tlumil, už se vás jenom poslouchal. Ne, mi se to tady vyplo, no. Děkujeme za upozornění, co mluvá diváků, že nebude slyšet zvuky a ostatní. Podívám se, jak je to možné, jestli nám tady vypíná. Nevím, jak je to možné, ale budu to tak častěji kontrolovat. Tak, už by to mělo být v pořádku. Když na to mrknu. Jo. Je mrtvý. Takže, kde jsme teď? Jsme potom. A2, koukám, už se přesunul. Já to trošku nestíhám, podle to rychlé tempo. Rychlé tempo nestíhám. Shut up! Přesně to říkají všichni, kdo mají hacky. Jako jaký hacky, jakože furt hackám, nebo co? A zkusím Ne, teda... spíš má Eminem chyba, Bramborko. A zkusím méně hackat, no, když vám to vadí teda, když mám ty hacky. Ne, mně se tvoje hackání líbí, jenom si myslím, že Bramburka není tak dobrý. Počkejte na mě. Podle mě Teď něco má. chcete pro někdo přijet. No, něco má, jo. 2 promile... Ticho, někdo tady mám někoho. Vodka, my brother, vodka. Aha. Mám ho. Sorry, neviděl jsem. No jo. A zkusím tady ukrát side cardu, jestli nikdo nezabije. Neplně běhání. Náš, no. Mami. To? Ježiš, děkuji, jsi hodnej. Když to Bere. tady něco chtít. Chce někdo svést motorkou, někdo vzadu, Franto. Myslíš si, že to Jo, tak ty máš tady svoji motorku. No jedno. A už je konec, to je škoda. Hezky. Zrovna jsem získal motorku a on je konec. Teďka zas Freddy píše, že je moc nahlas hra. Freddy trolí. Ale máme to prvního. Freddy je věčně nespokojený, nebo co? Tak to tam No ta... ne, píše mi i kamarád, že tam někomu šumí mikrák a že je slyšet, jak někdo mlátí do klávesnice. No, lebo to nemáte na hotkey. Moment, teď jsem tu. Nemají to na hotkey, mají to prostě furt, no. Mali by to na Tak- hotkey, no. Tak kdo mlátí do klávesnice, přiznejte se, já? Já se nepřiznávám. No, jako tak je to nahlas, no, já jsem to furt jako dával nahlas, potom zase ne.
Je to furt ladění takový. Takže vlastně je to tvoja vina. Samozřejmě já to beru jakoby na mě, že